Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás vyhodnocení astrologické soutěže, která proběhla mnohem, mnohem rychleji, než jsem čekala, jelikož jste odhalili úplně všechno strašně, strašně moc rychle a myslela jsem si, že to bude teda mnohem těžší, ale nevadí. Aspoň můžu mít skvělý pocit, že mám fakt chytré a zkoumavé a rychlé a bryskní diváky. A hráli jsme teda o cenu Dějiny magie od Richarda Cavendishe, což je knížka, do které už jsem napsala i tuškou věnování na první stránku. Takže ten, kdo ji ode mě dostane, tak tam bude mít i ode mě věnování a podpis. A pět z vás, kteří byli nejrychlejší a odpověděli mi na můj blog pod článek související s touhle soutěží, tak se tedy dostává do slosování. Pět z vás, kteří byli nejrychlejší a měli správnou odpověď. A jsou to Adam, Martin, Mužicu, Lucy a Pavel Luzard. Tak, já to trochu promíchám, teďko ty kartičky, a ještě je dám do takového papírového sáčku, na kterém mám nalepenou poznámku o tom, jaké je tedy rozklíčování všech těch symbolů v dané básničce, kterou jsem dala jako radu. A úplně na začátku jsem uvažovala o tom, že začnu tu básničku Kočka, ač je poustevnice. Aby to bylo ještě těžší, a musela jste si domyslet, že moje kočka je vlastně Phoebe a Phoebe je onen měsíc, který rotuje kolem Saturnu. A je to měsíc, který je poustevnice proto, protože jediný putuje vlastně v opačném směru než ty ostatní měsíce. A proti němu putují dva další měsíce. Z jedné strany Titan a z druhé strany právě Japetus. A Japetus byla ta správná odpověď na moji otázku. Japetus jakožto měsíc nebo přirozená družice Saturnu. A další část té básně byla, jde naproti ke člunu. Phoebe tedy jde v opačném směru a ke člunu, tím jsem chtěla jakoby odlišit toho Titana od Japeta, tím, že Japetus kdysi byl oceán, také jeden z prastarých oceánů se jmenoval Japetus, nebo měl se jmenovat Japetus podle zdrojů, které jsem našla na internetu, takže tím člunem jsem tak trochu nabrnkla na tuhle tu stranu. Té báby, baba je stínová bohyně a Saturn je také stínová planeta, takže tady je spojení se Saturnem, jež má neštovice. K tomu mi jedna slečna napsala velice zajímavou poznámku, že neštovice by vlastně mohly být ty měsíce, které putují, které rotují vlastně v tom prstenci. Ale já jsem to myslela spíš tak, že neštovice jsou ty krátery, které jsou právě patrné i na Japetu. A přesto nosí korunu. To bylo jednodušší, to byl právě ten prstenec kolem Saturna, který vlastně tím má takovou krásnou korunu. Takže to by bylo vysvětlení symboliky všech částí básně. A teď vylosuji tu jednu osůbku, která dostane onu knihu. Tak, vy už to vidíte, já to ještě nevidím. A je to Adam! Tak, teď si úplně nejsem jistá, ale myslím si, že Adam byl úplně první, kdo odpověděl, takže to je opravdu velmi, velmi zasloužená výhra. Tak, takže Adamovi posílám tuhle knížku, doufám, že se mi Adam brzy ozve a napíše mi do mailu nebo kamkoliv, do komentáře pod video, do komentáře pod ten článek, kamkoliv mi může Adam napsat nějaký další kontakt na sebe, skrz který mi potom pošle svoji adresu, abych mu mohla odeslat tuhle knihu, pokud možno ještě před novým rokem, případně nějak v tom prvním týdnu v lednu. Takže gratuluji Adamovi, děkuji všem ostatním, že se zúčastnili, i všem dalším, kteří třeba se úplně netrefili. Jedna slečna mi tam psala, že by to mohla být Jo, což je zase jiný měsíc, který patří k Jupiteru, pokud vím, ale tu si může prohlídnout právě v astrologickém traileru, který jsem dala do éteru chvilku před Vánoci. Takže tam si můžete prohlídnout spoustu dalších satelitů, různých planet a dalších věcí v našem blízkém vesmíru. A
Děkuji teda, že jste se zúčastnili, že se vám snad soutěž líbila, zase bude někdy další a budu se těšit příště.